Máme tady první Triple Crown ve 450kách, dámy a pánové, Anaheim číslo 2 bude právě předmětem dnešního videa, protože tady se odjedou tři velký finále právě v pozici Triple Crownu. Já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu ze Supercrossu 3. Dámy a pánové, je to tady, máme tady první Triple Crown na naší KTMC na 450. A z minulosti víme, že Triple Crowny jsou docela dost zásadní v bodování, protože jedou se tady tři velký finále, které se bodují opačně, takže vítěz získává jeden bod a tak to jde dolů a dál a dál. A to jistě dost dobře víte, protože sledujete tuhletu sérii, nebo viděli jste určitě jeden díl, kde jsme jeli Triple Crown. Takže tady ten závod bude docela zásadní a může být i klíčovej v dalším průběhu sezóny, takže pojďme se na to soustředit. My máme docela dost slabý výsledky z minula. Je pravdou, že v tom prvním závodě, v těch 450kách, kde jsme jeli, a na Heimu konec konců taky, v jedničce pochopitelně, tak jsme získali 9. místo, no ale potom v Glendale už to bylo horší. Tam už to bylo místo, který bylo mimo top 10, takže no, uvidíme. Červenou tabulku, jak můžete vidět, má Chad Reed, legenda supercrossová i motocrossová z Ameriky. Je to Australan, ale jezdící v Americe právě celou svou kariéru doposavadní. Takže červenou tabulku Chad Reed, Triple Crown a pojďme na to zajet nějaký slušný, solidní, vyrovnaný výsledky, ať potom ten bodovej příděl a potom na konci tady toho Triple Crownu je co největší. Tak jo, jdeme na to. Máme tady první závod ze tří hlavní finále pozici a Triple Crownu, jdeme na věc. Tak a závod byl startovaný, já bych řekl, že se mi to podařilo trefit úplně na výborno, uvidíme jak tý první zatáčce, jestli se tady nenechám rozhodit z tempa, ne je to tak, získáme dámy a pánové hole shot ve 450kách a na jemu číslo 2 v Triple Crownu, dámy a pánové, tohle je úvod jako řemen, pojďme do toho šlápnout pořádně a udržet to a získat aspoň vítězství tady v prvním závodě v Triple Crownu, i když na tý 450, jak můžete vidět, tak to nebude opět nic jednoduchého. Teď mě tady hra respawnula zpátky, no já jsem se rázem propadl na 10. místo, takže vedení v závodě je takhle díky jedné chybě rázem pryč, no já se teďka tady budu míchat s ostatníma jezdcema, vidíte, že teď už jsem se tady zase zasek, no a už je to pryč, už je to všechno pryč a zase budu muset dotahovat. Takže opět chybička se bloudila prostě, jinak to říct nemůžu, teďka tady ještě kontakt s Joeym Savagem, to byla tovární Kawasaki. No tak velká škoda, teď mě to tady bude hodně mrzet, tady je Benny Bloss. Pak je tam Zach Osborne taky, to je tovární Husqvarna taky jezdec, tady by měl být trošku víc určitě vepředu, než doteďka je. Se tady před mě přesouvám, 19. místo, pak je tam Justin Brayton, to je Smart Top Honda. A můj týmový kolega Blake Baggett, dámy a pánové, Blake Baggett, opět tady zase, jak jsem zbrklej, tak chci rychle dopředu a hodně za to tahám teďka a nedaří se mi udržet se na trati nějakým slušným tempem, možná by to chtělo trošku s větší chladnou hlavou. Tak opět tady 19. místa, no Justin Brayton a teďka tam Zach Osborne, dámy a pánové jste mohli vidět, jak Zach Osborne tam vypochodoval ven. Teďka tady Chad Reed, vedoucí jezdec právě celkovýho pořadí až na 14. místě. Já doufám, že teďka už se vrátím nenávratně zpátky a že už teďka tady budu kolem tý... No tak teďka mi to Joey Savage oplatil, a schodil teďka on mě, jako já jsem schodil právě v tady zatáčce jeho v tom prvním kole, tak teďka Joey Savage schodil i sám sebe teda konec konců, ale i mě. No 21. místo, no tak jak dojedeme tady ten závod takhle špatně, tak už nemáme potom šanci pochopitelně na nějaký dobrý výsledek, protože součtu všech bodů, kdo získá nejnižší počet bodů, tak pochopitelně vyhrál těch 26 potom, který se započítávají do celkového pořadí. Kdy teda Chad Reed taky nemá moc dobře našlápnuto teďka, jak tak koukám. No, tyhle ty závody jsou vypsané na 3 minuty, takže toho času je tady ještě daleko méně, než právě v jednom závodě, který máme vypsaný na 5 minut, takže jsme okradeni o 2 minutky, které jsou docela někdy klíčové v závodech. Opět Joey Savage, pozor na Joeyho Savageho, ať zase neschodí o nás nebo my jeho. Tady opět byl Zach Osborne. A tady Austin Politelli, potom je tam společnost Adama Ettingknappa.
Potom tam dál už nevidím, teďka to bylo krásně proskákaný, ale teďka mi to nevíde už. Teďka už mi to nevíde, takže zase něco málo ztratil. Opět tady. Zavadění o dalšího jezdce, tady zase to bylo nešťastně, to bylo docela a nevině. Takže opět na dálku jsem mluvil, ale prostě tady těch pádů je tady nějak ve hře opravdu hodně, kdy takhle nešťastně někoho shodíme. Nedá se prostě nic dělat, pokračujeme dál, 14. místo. Před náma Austin Polite, potom je tam Malcolm Stewart. Tak, 13. místo, výborně, no kolem té desítky by to bylo super, ale uvidíme jak dál, teďka za chvíličku vyprší časomíra, bohu zbývá poslední dvě kola, právě tady toho prvního finále Triple Crownu v Anaheimu číslo 2. Pak je tam Adam Ettingknapp, Aaron Plessinger tam je, to je tovární Yamaha už, je tady chyba od Joshe Hilla, to je Suzuki. Tady to je nejhorší, tady ty chumle těch jezdců, to je prostě nejhorší, většinou v tom se udělá chyba. Protože vy nemáte kam jít, nikdo vás třeba vystrčí ven a když potom to jak to chcete srovnat, tak už to těžko srovnáte a už potom se tam motáte ze strany na stranu, takže to je taková asi jedna z těch největších chyb, kterou já tady dělám, že vždycky nějaký chumel jezdců, vždycky se tam jako nějakým tom souboji zapomenu, jak tam boju, tak mě většinou vystrčí ztratě a jak já se to snažím zachránit, tak už putuju ze strany na stranu a většinou není už cesty zpět. No, poslední kolo teďka, poslední kolo, my máme 14. místo, pojďme máknout aspoň tady Austina Politelio a Zacha Osborna předjet. O, teďka tady budu dlouhý, teďka z toho byl pochopitelně páta. Já jsem se tam zapomněl se brzdama, zapomněl jsem tam šel na brzdy, no a dopadl jsem tam, jak jste mohli vidět, toho tobogánu, který pochopitelně už byl pro mě překážkou a nedokázal jsem tam už nějak to ustát a bohužel jsem se propadl na 16. místo. No tak, nic moc teda. Tady první finále, no a pokud teda, jak jsem říkal, pokud teda takhle dojedeme, tak vlastně myšlenky na nějaký dobrý výsledek tady v porovnání s těma 250kama, myšlenky na nějaký dobrý výsledek jsou pryč, prostě jsou pryč a nedá se prostě nic dělat. A na Anaheimu tady je to trať velice složitá a ještě v Triple Crownu nepotřebujete opravdu tři konzistentní, výborné výsledky, tak prostě je to pryč. Tady stačí jeden pokažený závod, jedna pokažená rozjížďka a rázem jsou všechny naděje na dobrý výsledek pryč. No 14. místo teďka, 14. místo a je právě to, že to tak dojedeme, takže máme tady v Triple Crownu v prvním závodě 14. místo. Počkáme si na to, kolik budeme mít bodů, úplně teďka jako nechci hádat, ale dá se počítat s tím, že to bude 14 bodů, je to tak. Vyhrál teda tady tu první rozlišku Cooper Webb, druhý byl Jason Anderson, třetí Justin Barsha, čtvrtý Vincent Fries a pátý Justin Bugle, náš týmový kolega. Pro nás teda 14. místo a 14 bodů. No tak nic moc. Pojďme do toho druhého závodu. Pojďme se vyvarovat chybám, jako jsou přeskočení zatáčky, která tady taky byla takový jeden z těch pádů. Pak chumel jezdců, kde nás jezdci vytlačí a ztratí, na to si taky musím dát pozor. No a nějaký potom konzistentní časy, konzistentní kola, to budou taky asi klíčem k dobrému výsledku. Takže dámy a pánové, jsme na startu druhého závodu ze tří, a se týče Triple Crown v Anaheimu číslo 2, a který byl právě odstartovaný, jdeme na věc, pojďme zase získat aspoň další hošo, který by mohl dopadnout. Protože to dopadne, máme tady další hošo, dámy a pánové, jako v prvním závodě, taky v druhém závodě získáváme hošo tady v Anaheimu číslo 2 a teďka bude nejdůležitější to udržet to první místo a jet tady takhle krásně v klidu na tom prvním místě, aby právě nedocházelo ke kontaktům s těma našima soupeřami. Teďka mi tady nevyšlo, no možná se ani nestihnu rozjet na ten troják, ale jo, stihl jsem to, 450 teďka vzala za svý a jsem to krásně tam zachránil. A druhý jezdec po nás jde do paketu, je to Blake Baggett, náš týmový kolega. A teďka výborný úvod, pojďme to udržet, jak prostě se tam zdržíme s těma našima soupeřama, tak je to prostě problém a pak už není cesty zpět a většinou se s tou už nedostaneme. Takže první místo teďka, vyjíždíme do dalšího kola na prvním místě, super, pojďme to udržet, hlavně teďka tady pozor na tyhle ty brzdy. Jo, teď jsem se to pohlídal, no a teď, jak to mám teďka čas se soustředit na ty skoky, tak no, teďka mi to tady krásně vychází, většinou se snažím jezdce přede mnou předjet a
pak už se nestíhám soustředovat na ty další věci, jako jsou brzdy, dopady a tak dále, což je velká, velká chyba, to se budu muset do příště nějak skoncentrovat a naučit líp, aby to dopadlo, aby jsem dokázal bojovat, ale i přesto skákat ty skoky přesně. Teďka jdu spíš tak opatrnějc, ale vypadá to, že by se to mohlo vyplatit. Tady zase pro jistotu jsem to skočil dál. Výborně, výborně, takhle bych to přesně potřeboval i v tom prvním závodě, ale bohužel chyby se staly. Teďka tady, teďka tady trošku nedoskoky, ale doufám, že to proskáču nějak rychle, s tou budu pryč. Je to tak, stalo se tak, super, super, pojďme na to. První místo stále, první místo. Trošku jsem nervózní, protože tady je na dostřel první místo poprvé teda ve 450, takže samozřejmě chtěl bych to tam dát a chtěl bych si potvrdit, že to tady jde, to tady jde. Vyhrávat i v těch 450 na tu nejtěžší obtížnost, kterou je realistik. Tady zase pozor, brzdy, tady ten skok je takový velice zrádnej, je vysoký sice, ale hodně krátkej, tam to chce opravdu ty brzdy ne tak pošolíchat, ale zabrzdit tam natvrdo, abyste to nedoskočili úplně až za to. Tak, teďka tady ty rolety, výborně, 5 sekund mám náskok, 5 sekund, dámy a pánové, 5 sekund, pojďte mi fandit, já doufám, že mi fandíte, protože tady se schyluje na výborný výsledek a i přesto, že asi všechny šance jsou pryč, protože jsme dojeli 14. Jak to, že mi to teďka respawnul, když jsem nebyl mimo trať, teď tady tomu trochu nechápu, ale co se dá dělat, prostě se tak stalo a my jsme díky tomu aspoň se nějak jako zase srovnali, to je pravda, ale tam úplně nevím, tam jsem si neskrátil tu trať, že by mi nějak přišlo hodně. Asi možná tam trošku bylo, ale ne úplně hodně. Ale nepřišli jsme o první místo, to je pozitivní, to je ta nejlepší zpráva. Já jsem se tam tak trochu jako bál, že bych tam mohl přijít o to první místo, ale úplně v pohodě. Tak, 44 sekundový prvotní časomíry. Jak to vypadá za náma? Blake Baggett, Aaron Plessinger, Jason Anderson, Justin Brayton, to je první pětka. Tady ve druhém finále v Anaheimu číslo 2. Tady se opět brzdy, pozor na to, výborně, krásně jsem teďka skočil čistě, dobrá práce. No a v této kole už potom budeme projíždět do posledního kola, do final lap takzvaně. Tady ty druhé rozjížďky, zatím se mi teda daří, zatím jsem to nepustil. Doufám, že se to ani nestane. Teďka je to systémem start cíl, zatím teda start cíl. Hodně mi pomáhá, že tam se ty jezdci vzadu za mnou míchají, teďka si to zkusím tady neskrátit. Hodně jsem tam musel stát natočit v tom vzduchu, protože tam by mi to nevyšlo, tam mi to vycházelo úplně na kraj a lehce ve mně hrklo, ale naštěstí jsem to tam zachránil tím, že jsem tam zatočil úplně až tak jako nepřirozeně, možná trochu, ale zachránil jsem to, dobrý. Tak, je to tak, poslední dvě kola teďka, takže teď budeme vyjíždět do posledního kola tady druhého velkého finále v rámci Triple Crown. Jsem tady lehce musel položit, abych tam nedoskočil daleko, protože jsem cítil, že to by to tam mohlo toho plynu být dost, než by bylo zdrávo, takže jsem to tam lehce položil, abych to tam eliminoval právě ten daleký dopad. No pojďme na to, dámy a pánové, poslední kolo a my máme na dostřel první vítězství tady ve 450, sice v rozjížce Triple Crownu, takže to nebude za 26 bodů, ale pomůžeme si s tím možná i trošku v tom pořadí právě napříč tom Triple Crownu, že by nám to mohlo pomoct a mohli bychom se posunout trošku víc nahoru, že uvidíme. A tady ta ještě pasáž, kterou tady nesmím proskákat nějak úplně mizerně, abych tady nestratil čas. Což zatím teda úplně super, jsem tady opatrný, abych tady neupadl, ale vypadá to, že by to mohlo, dámy a pánové, vyjít, vyjde to výborně. Takže vidíte, teďka jsme měli čistou stopu, čistou trať, nikdo před náma nebyl a mně se dařilo zajíždět krásně konzistentní kola. Dámy a pánové, my vítězíme v druhé rozjížďce v Anaheimu číslo 2 v Triple Crownu, super, teďka jsem to tam položil úplně tak jako možná už nesmyslně, ale je to úplně jedno, protože už jsem byl v cíli, vyhráli jsme, super, jeden bod máme, takže máme 15 bodů, musíme si na to počkat, kolikátý budeme po těch dvou rozjížďkách celkově v Triple Crownu. Druhý skončil Aaron Plessinger, třetí Blake Baggett, čtvrtý Ilal Tomek a pátý Vincent Freese. No, tohle to byl druhý hlavní finále, druhý závod, neboli hlavní finále, jak chcete, Triple Crownu a kolikátý jsme, pátý, super, super, takže dámy a pánové,
My jsme potom 14. místě a potom prvním místě jsme na 5. místě s celkem počtem bodů 15. No a teďka rozhodne ta třetí rozjížďka. Zkusím to zopakovat a vyhrát. A kdyby se mi tam podařilo vyhrát, tak to bych taky mohl jako skončit nějak takhle. Protože nevypadá to, že bychom vyhráli. Zatím teda vede Vincent Friis, druhý Cooper Webb a třetí Eli Tomek. To je 9, 9 a 11 bodů. 12 bodů má potom Justin Barsha, máme 15. Ten počet bodů má i Aaron Plessinger. Takže dámy a pánové, teďka nám to hodně pomohlo. A tady ta druhá rozjížďka, no a teďka bude hodně záviset na té třetí rozjížďce, protože ta hodně rozhodne a to, co je teďka na hraně, tak rozhodne právě ta třetí rozjížďka. My jdeme úplně z kraje, zkusím zariskovat, sadím na to, že ty obrova staty se mi podařily, takže jdeme na to poslední velký finále Triple Crown Anaheimu číslově, dámy a pánové, bylo ostartovaný, mi se opět podařilo odlepit docela dobře, i když jsem tam jako lehce zatočil, tak zkusím tady tu zatáčku opět tady uzavřít a získat další a třetí holšo tady v řadě, dámy a pánové, my získáváme třetí holšo, tak to je nevídaný, dámy a pánové, tohle to je prostě fantazie, a kdo by tady čekal, že se mi tady podaří v Anaheimu v Triple Crownu získat všechny tři holšoty. No tak, to je úplná fantazie a pojďme pokračovat v tom, co jsme začali právě v tom druhém závodě systémem Start Seal. Nepustíme před sebe nikoho, pojedeme se tady takhle krásně v klidu a získáme další vítězství. No teďka se mi tady nepodařilo proskákat tady ty lavice úplně dobře a už mě předjíždí Eli Tomek. A je to já pochopitelně budu chtít co nejrychlejší předjet. Teďka tady je lehká chybička, ale tam nic nestála a já předjíždím Eli Tomeka zpátky a beru si zpátky to, co mi patří a to první místo. Pojďme využít úvodu závodu k tomu, aby jsme právě získali ten nejvyšší náskok, tak jako v tom druhém závodě jsme využili toho, že hodně jezdců se mezi sebou pralo a ztráceli čas a my jsme před sebou nikoho vedle sebe neměli. Tím pádem jsme si mohli volit stopu, jakou jsme chtěli, jaká nám byla v tu chvíli vhod a my jsme takhle krásně volnou trať na tom prvním místě se jede úplně bombasticky a tak trošku i víc uvolněně. I přesto, že jedeme na prvním místě, mohlo by se zdát, že jsem nervózní, tak to jo, to určitě, ale jede se mi teda líp, nikdo přede mnou tady nemíchá stopu. Mám krásně před sebou volno, takže super. Tak ještě 2,5 minuty teda, ještě toho času je teda dost. Já jsem tady jako počítal každou minutku, ale ještě toho času je teda dost na to něco zkazit. Druhý teda Chad Reed už, takže celkový lídr právě s červenou tabulkou je na druhém místě. O, teďka tady pozemě tady lehce koplo, ale to tady vůbec neznamenalo žádný pád, protože jsem to zachránil, takže super. No a další kolo. Takže to tam je Chad Reed, Eli Tomek, Malcolm Stewart a Jason Anderson. Kajdu tady takovou krásnou docela jízdu, musím říct, že teď se mi tady daří na tom prvním místě tady poskládat velice šikovně to kolo. Ale teďka Chada Reeda předjel Malcolm Stewart už je na druhém místě, takže za náma Smartop Honda a tady ve hře týmový kolega Justin Brayton právě. Ale pro tenhle ten ročník je týmový kolega Malcolma Stewarta Justin Hill právě. Pro tenhle ten rok 2020. O, teďka špatně skočený, ale to bych mohl stihnout se rozjet. Jo, super. Lehký zdržení, ale teďka trošku větší zdržení už. Ale z toho se vymotám docela rychle. To už takovýhle problémy jsem tady měl několikrát a vždycky se mi podařilo to zachránit, takže jinak tomu nebylo ani teď. Tak teďka zase dohrany, ale taky ustojím. No vypadá to, že v dalším kole nám odbyde časomíra, budou zbývat poslední dvě kola, protože teďka zbývá 40 sekund necelých do vypršení časomíry a jedno kolo trvá minutu 10, něco okolo, takže v tom kole nám odbydou poslední dvě kola, takže dá se říct, že v dalším kole budeme vyjíždět do posledního kola, tedy třetího závodu, posledního závodu v Anaheimu číslo 2. Triple Crownu ještě jedno připomínám, ale to si myslím, že vůbec není na místě, protože to je dost dobře jistě víte. Tak kdo tam je teďka? Eli Tomek, Malcolm Stewart, takže vidíte, hodně se tam teďka míchá, já toho využívám a tím pádem získávám náskok, právě protože jedu tady teďka sám, nikým neohrožován, teďka se to krásně rýmovalo. Tak super, 4,5 sekundy náskok, no tak to už je docela solidní. Tak
teďka ne, zase mi to tady nevíde, tady tu pasáž úplně tak jako neznám recept, jak to proskákat co nejrychlejš a nejplynulejc, takže úplně teďka zase lehký zdržení, ale myslím si, že jsem se zase z toho vymotal docela dobře. No, dámy a pánové, ještě jedna zatáčka a my budeme vyjíždět do posledního kola, teďka tady já dělám chybu právě. Ale to bych měl ještě udržet, ještě bych to měl udržet, jsem tam docela dost vysoký náskok, udržím to před Ilem Tomekem, nakonec ještě jo, takže do posledního kola, dámy a pánové, takovýhle velký drama, no tak kdo by to hry chtěl tohleto, kdo by to chtěl poslední kola ještě bojovat o první místo, ale já doufám, že to udržím, už jsem jeden útok od Ilaje Tomeka odrazil, takže doufám, že odrazím i další. No ale ta chyba tam, dámy a pánové, to mi hodně teďka udělalo komplikaci. To mi hodně teďka udělalo komplikaci právě skrz ten celý závod. Já potřebuji znova vyhrát, abych získal nejmenší počet bodů a potom největší počet bodů do celkového pořadí, aby jsem se posunul trošku z toho dna nahoru. Jak tady v Triple Crown, tak i v celkovém pořadí, mám tím na mysli. Protože ty dva závody předtím nebyly moc vydařený, devátý místo. S Anaheim číslo 1 bylo docela dobrý, ale potom s Glendale, mám pocit, tam bylo 14. místo, to nebylo úplně dobrý. Takže tady teďka si chci spravit chuť a vypadá to, že by to mohlo vyjít, dámy a pánové. Ještě jedna zatáčka, hlavně pozor na tu chybu, kterou jsem tady vytvořil kolo předtím, ale to už tomu nedojde, dámy a pánové, my vítězíme i ve třetím velkým finále, tady v Triple Crown v Anaheimu číslo 2, no tak to je fantazie, dokázal jsem to, že můžu vyhrávat i ve 450 na realistickou obtížnost, je to tam, druhý skončil Ilaj Tomek, třetí Jason Anderson, čtvrtý Malcolm Stewart a pátý Vincent Fries. Už jenom jedno klepnutí do entru, dámy a pánové, mě dělí o to, abych jsem zjistil, kolikátý nakonec skončím v Anaheimu číslo 2 v Triple Crown a kolik získám bodů do celkového pořadí, jdeme na to. Nakonec čtvrtý místo pro nás, výborně, takže nejlepší výsledek, vyhrál teda celkově Triple Crown v Anaheimu Ilaj Tomek, druhý byl Vincent Fries, třetí Cooper Webb. Čtvrtý místo pro nás a top 5 uzavřel Justin Barsha s 18 body, takže ještě jedno klepnutí. Tak a tohle to už je to, na co jsme čekali, dámy a pánové, my jsme se posunuli o 6 příček nahoru na 6. místo, takže jsme se odrazili od toho dna k té špičce. Celkově zatím teda vede po třech odjetých závodech Ilaj Tomek, druhý je Jesse Anderson, třetí Chad Reed, čtvrtý Justin Barsha, pátý Zach Osborne a šestý Sheffy Kreider. To jsme pochopitelně, my máme 43 bodů. A o jeden bod mimo teda Justin Bugle, náš týmový kolega, takže pozor na Justina Bugla, ale super pozitivní zpráva, že jsme se po těch dvou nevydařených závodech odrazili od toho dna na to 6. místo, máme celkový počet bodů 43 a celkově jsme teda čtvrtý, a zatím teda jsme čtvrtý v tom hodnocení těch Triple Crown, takže i tohle to je docela důležitý, protože v 8. závodě nás bude čekat další Triple Crown a ve 13. závodě ten poslední třetí. Tak tohle to byly stupně vítězů. No a my se budeme těšit na už porci dalších dvou závodů, protože to už Triple Crowny nebudou. A tady to je zase ten vložený závod, který já si dovolím odmítnout a budeme se těšit na další závody, kde budeme začínat další díl v Oaklandu. Takže dámy a pánové, díky za pozornost, to byl Anaheim číslo 2 a Triple Crown. No a my se uslyšíme naslyšenou zase příště. Mějte se krásně a super krosu zdar. Ahoj.